českém filmu začínal již v roce 1932. Jako 18letý hoch si zahrál roli studenta ve snímku Před maturitou. Ve dvou dalších předválečných filmech si zahrál vojáky. Další role přišly až koncem 50 let v době, kdy již pracoval v různých technických a manažerských funkcích v československém státním filmu. Během svého života jich vytvořil hned několik desítek. Vždy se jednalo pouze o menší epizodní nebo vedlejší role. V 70 letech se objevil i v několika československých televizních seriálech a televizních filmech.